Kde máš boty? Ty jsi prohrál i nedělní boty. Měl jsem strašnou smůlu. Tu máš v kartách vždycky. A jednou se to obrátí. Musí se to obrátit. Sama víš, že Toníček potřebuje na zimu kabátek. Do zimy je daleko. No, taky jsem chtěl tobě, Baruško, koupit nějaký pěkný šátek. Ten už máš samou díru. Pořád ještě drží pohromadě. Ty se mě nezlobíš. Karty už nehraj. Slib mi, že už hrát nebudeš. Pojď domů. Ráno musíme na mlad. Copak, Baruško? Ozývá se? Zaťukal mi na srdíčko. Proč myslíte, že je to on? Co když to bude holka? Depak! Do srdíce všeho dobrýho. Musí to být kluk. No, neříkejte, špáto, že byste neměl rád holku. Ale já neříkám. Třeba měl, ale vím, že to bude kluk. No, tak. Děkuju, Baruško. A pojďte, lidi. Jdeme na to. Pozdrav, Bůh. Měl by tady být nějaký špáta. Tam ho máte. A co je s ním? Má jít sedět? Nic takovýho. Tak vy jste pan špáta. No, pán zrovna ne, ale špáta jsem od narození. Co tak, pane špáta, hoďte cepem do kouta, pojďte dělat pána. Potkalo vás štěstí. Dědíte. Prosím vás, pokud já bych tak asi dědil. Postrýci z Náchoda. Postrýci z Náchoda? Ten by mi něco odkázal. No jo, odkázal, ale on si na vás nevzpomněl, ale v tom bylo právě to vaše štěstí. Povídali si o tom pan notář s panem radním. Váš strýc zemřel bez posledního pořízení, nikoho neměl, tak po něm dědíte. No tady to máte černý na bílý, no. Člověče, nedělejte si z chudýho člověka legraci. Vemte si to, lejstro, s tím musíte k notáři, do paky. Opatruji vás, mámu. I vás. Rozumíš tomu, Baruško? Ne. No tak lidi, co je to tady? Dělejte, dělejte. Pane Pokrasný, já jsem tady. No právě, vy jste tady, od toho, abyste dělal. Tak mazejte, šup. No, tak víte co, se mnou a s Baruškou vody dneška nepočítejte. Tak tomu mám rozumět, špáto, co to do vás vylo? To se rozvíte, Baruško, vem si svý věci. Jdeme. Rozumíte tomu? Prej dědí postrej, co jí z Náchoda. No co stojíte, jak sloupy, dělejte. Ve dvou. No víc vás tady stejně není, tak zatím ve dvou, než vám někoho pošlu. Já jenom nechci vidět, jak se bude stará špátka nadejmat. Baruško, pojď. Maminko. Co je? Víte, co se stalo? Náchodský strýc umřel. A maminko, my dědíme. Blázne, někdo si s tebe udělal dobrý den. Jak to, tady mi to píšou zpaky, víš, Baruško? Tady to mám. Kde je Toníček? Kde by byl na dvorku? Tam není. Tak je venku u potoka nebo u žežulíku v dílně. Já se po něm radši kouknu. Tady taky. To chci jako říct, že ty vaše děti dost dobře nehlídám. Ne, jako každá máma má starost, no. Já z nich oka nespustím, i když tady od rána do noci mám co dělat. Vařím, peru, uklízím, ani na chviličku se nezastavím a bára mě bude předhazovat. Ale když vám nic nepředhazuje, maminko, a stejně.
teď je z vaší i z naší dřinou stejně amen. No teď tady to mám, písemně mám na to úřední potvrzení. Ukáž, úřední potvrzení? No, to může být jaká klička. Jaká klička? No, to takovýmu lelejstru ty nemůžeš rozumět. Běž ho ukázat, hospodářovi, ten se vyzná. Maminko, teď mi to přines sám posílák od soudu, tak jaká klička? Říkám ti, poraď se s mistrem Žežulíkem. Toníku, co to děláš? Je. Ta je krásná. Všechny děcka si hrajou u potoka, když je tak hezky. A váš Toník je radši tady. A překáží vám. A co vás nemá? Hele, už to zhoustlo, víš. Špatný. Už některý děcka zlobí, my je taky dovedeme okřiknout, víš? Já spíš vím, že se o ně staráte, jako kdyby byli vaše vlastní. Kdo jiný se má o ně starat, když je jich tátové a mámy dělají celý dny na panský. Dobrý den, paní mámo. Dobrý den. Počkejte, Toníčku. Hospodáři. Jo. Tak tohle je to lejstro. Co jaký? No, Varuška, Varuško, ty jsi nic neřekla? Co jako? No, to lejstro nám přines posílák od soudu z Paky. Aha. Že jsme jako dědili. Ale maminka si myslí, jestli je to všecko tak, jak má být. To říká, bych šel za váma. 15 000 zlatých. Kolik? 15. Kde to je? Tady. Ježíši Kriste. Slyšíš to, Baruško, 15 000? To není možný. Ne? A to lejstro je v pořádku. No tak. No úplně. Hlavička, podpis, razítko, všecko říkají podle foršriftu. Už jako byste to měl v kapse. Baruško. Můžeš si dobře stavit, Baruško. 15 000! Teď to je hromada peněz, že jo? To lista nemá ani naše paní hraběnka. Štěstí vás říká je našlo. Baruško. Ježíš Kriste. Baruško. Já teď nepoběžím do Paky. Maminku si beru s sebou jako svědka, víš, kdyby mě někdo chtěl podfouknout. Nebo okrást. Lidi jsou různý. My se brzo vrátíme, ale ty, prosím tě, pokryj tam trochu. Maminka už je stará osoba, taky na všecko nestačí. Víš, že poklidím. Pojď. Pojď, Toníku. Koší, tady máte 10, ať víte, že jste věc šťastného člověka. No, ona 5 stačí, že jo? Jen mu dej 10. Ale, maminko. A pačákům to povězte. Jezdívají k nám dělat pány, ale tolik by vám žádnej z nich nedal. A teď nám odneste ty naše nákupy. No, koukáte, děcka, co? No, to je dost, Toníčku. Podívej se, to je co? Toníku. Maminko, ne, ty jsi viděl její starosti, netajej se s ničím. To odnese kočí, já už jsem mu zaplatil. A na tebe jsem nezapomněl. Podívej se, Baruško. To je ten šátek, co jsem ti tak dlouho sliboval. Děkuju. Teď jí ukázat, kam to má nosit, jo? Pojďte, maminko. Ty koukaj, co? Koukaj. Je, musím se přezout ho. Co pak? Ty nový bodky tlače jak 10 čertů. No, když se rozchoděj, ne? No a co když ne? No tak se koupí hold nový. Co říkáte? Hospodářní. Dostal jsem hotový. Dej pánu. 2000. A těch 13 mi z náchoda pošlou. Teda ne celých 13. Ty slavný soudy a notář si vzali pěkný pár korunek, to byste koukal. No jo, ale ono mi takhle dost bude. Já mám teď peněz jako cucku. Děcka, pojďte sem. Čitněte si. Co pak je to? Voňavka. Ale voňavka. To bys tomu dal, to je brilantína. To ani nevíš, co je, viď? Já jsem byl u holíče, abych trošičku vypadal. No však nebejtně, tak přijel zase jak nějakej chudák. Ale maminko, to ne.
To už nenoste, to já si vezmu sám. Tak, a pane Kočí, tady máte doutníči. Ale to si pochutnáte, to si zakouříte, ty jsou. Já jsem si koupil celý dvě krabice. A co vy tady stojíte, křečkově, co pak? Tak, podívejte se, pro vás taky něco má. Pojďte sem, Vňásky, podívejte, sbírejte hezky. A promlcejte to, ať máte taky pěkný den. No, tak, hospodáři. Tak, upalujte, upalujte. Za chvílenku kupec zavře krám. Tak a tady, tohle bude pro nás, pro ženský, na zejmu. Však jsme se loni pranice ohřáli a už je nám to horlíček byl. Ve Vídni ví, co se dneska nosí. Tak a tadyhle je můj novej kabátek. Krásnej, co? Krásnej. Nová móda. Viděla jsem v tom Packý ouřednice. A tadyhle jsme přivezli klukům bodky a punčošky. No, jej vstupovaný rovnou vyhodíme. No a co říkáte tomuhle salupu? Ten je co? No, to mi koupil syn. Jako mladice. Aby jsem nebyla jako ze žebroty. No, teď už nebudu vařit na svatbách. To tak dělat někomu služku. A v tom salupu budu chodit do kostela. Tak a tadyhle je karton, koukněte. Z toho si nechám ušít něco na doma, bár zůstane dost i pro vás. Ale o sobě vy nic neříkáte. Pro Krista pána, co pak vy z toho všeho nemáte radost? Vám se to nelíbí? Mám, paní mámo, mám. Líbí se mi to. No, říkáte to, jako byste hryzala kůrku. Já jenom, že to všechno muselo stát fůru peněz. No. Pro boha vás prosím, osobo. Máte vy vůbec ponětí, co to je 15 tisícovek? To se nedá prošustrovat ani za léta, viď? Tak se přestaňte tvářit jako kakabus a žehnejte nebi, že na vás poslalo takový štěstí, ke kterému jste přišla jako slepej houslin, kdybyste si byla nevzala mýho syna. Pak už to maminka má pravdu, to ani mě nenapadlo. My už teď nemusíme do smrti smrťoucí vůbec nic dělat. Budeme žít z kapitálu. Kluci půjdou na studie a i ten malej, který ho na podzim vykropíš, se bude mít jako kníže Rohan. Je to tak, maminko? Je, Maruško, napísená na to naše veliký štěstí. Málem jsme zapomněli. Pojďte se, robotino. Co tomu říkáte? Kluci, počkat, to si snídáš venku. Tady byste všecko zakecali sněhem a krémem. Já jdu s váma, nebo se zase nedoperu těch vašich gatí a košek. Tam nic nemáte, maminko. No vidíš, neříkala jsem ti to, že bude ještě bručet, jiná by skákala radostí a tohle. Ale ne, Maruška je hodná, ale nemůže se zpamatovat stolika štěstí najednou. Jeho z nuzoty a nic než nuzotu si představit nedovede. Já jsem ti dobře radila, aby si ji nebral. Koho jsem si měl říct? Ty takovej mužský, který si mohl vybírat a ty se zakoukáš do takový kuňky bez jediného grejcaru. Ale... A ještě chodíte na vejdělek a já na starý kolena se tady plahočima držu až ham. Maminko, když s tím je konec, s plahočením, ani my už na vejdělek nemusíme, tak co pořád máte? Tak se mi líbíš. Ty teď musíš být pán a každej to musí vědět. Dáš si ušít samý nobl věci a koupíš si vlastní barák tady v Nový Vsi, aby každej porád měl na očích, že už se nemusíš ohánět kosova cepem. Teď jsme boháči a je to tvoje zásluha. Tvůj strejc na tách mačkory, ne její. Maminko, to je nápad. My si koupíme vlastní barák. To bude něco. Takže na našeho strejce. A na tyho mačkory. Je. A vyplíhaný dům. Víš co? My tady v neděli vystrojíme pro všechny v baráku traktaci. Že Žulík nám půjčí sednici. A já napeču, navařím a nasmažím, ať ta žebrota vidí, jak si žijou páni. Hello, jeste sousedí, jeste!
všeho je dostatek. Nebude. A píte, prostě co hrnáči si můžete dát. Yeah! Hospodář, no to je, no, hospodáři. Už jsme si taky mysleli, že se za nás za podruhý stydíte. Však vy dobře víte, že ne, ale taková říka je, jedenice pro mě už není. A pro paní mám teprováno. Já se vám omlouvám. Ale když je ta neděle, tak jsme si po obědě dali říka je šlofníka. Pojďte na moje místo, hospodáři. Já pomůžu barušce z nádoby. No. No. Hospodáři. Vačiš, Gora. Víte, o co jste přišel? No. O dobrou hovězí polívku s jenlíškama, jaká byla. A o kopovku s vepřovým. Ale kafíčkem doufám nepohrdete. Teda, kafíčku neodolám. No teda ne. No tohle si dám líbit, to tě jako na faře opouti. No tak teda. Na vůně. Děkuju. No, voní, voní, a se. Krásně voní. To by byla škoda. Ale já se hlásím o slovo. Hospodáři a sousedí, já vám něco musím říct. Já jsem vám to chtěl říct později. Ale teď si říkám, když jsme takhle pěkně, všichni pohromadě, já jim to maminko řeknu. Mám? Řekni. Hospodáři a sousedí, už s váma tady dlouho v této chalupě nebudeme. Jak to? Protože se budeme stěhovat do vlastního. Je to tak, maminko? Je. My jsme si koupili vlastní dům. Je to tak? Je. A není. My jsme si nekoupili dům. My jsme si koupili dva domy. Ano. Jeden na návsi s tím balkánem, vy ho znáte, jak jsou dole ty krámy, jenže právě ty jsou na 3 roky pronajatý, tak tam zatím bydlet nemůžeme. A tak já jsem koupil ještě jeden na horním konci dolní vsi. Je menší, zvenku potřebuje omítku, ale vevnitř je pěkný, jak bombónek. Takže tam budeme zatím bydlet jako na vejletě. Za ten malej jsem dal 2 a za ten s balkánem 4 000. Tak. A v pondělí, to znamená hned zítra, pojedeme s Baruškou do Hořice, nebo možná do Paky, koupíme zařízení. Ale jen to nejběžnější, jak není... Baruškou ne, ta chuděra nerozumí, co je dneska v módě. No, nerozumí. S tebou pojedu já. Nakoupíme, zaplatíme a mladá paní přijde k hotovýmu. Tak. No. Nakonec je to pravda, Baruška teď si potřebuje odpočnout. Pojedeme s maminkou. Ale to znamená, maminko, v pondělí a hned ráno! Děkuju, pane Horvěc. Pan Špáta, co bude libo? Dejte mě pivo, pane Uskocký. Já si vezu žízeň až z Hořic. Hned jí uhasíme, pane Špáta, hned jí uhasíme. Dobrý den, pane Špáta, dobrý den. Ale... na slovíčko, pane Poklasnej. Jsem rád, že jste mě takhle padl do rány. Stejně bych za váma bych vás zašel. Kdo ví proč? Mě přece nepotřebujete. No a to je právě ten důvod. Já jsem vás chtěl pozvat, samozřejmě s paní mámou, abyste k nám někdy zašel. Samozřejmě to bych sem pozval i potom po Lesných, paní nádvornící, no zkrátka všechny ty, kterým teď taky patří. Co, vás přijela do služeb paní Hraběnka? Ne, to ne, ale já to ani nepotřebuju. Já teď mám peněz jako cucku, vědí? No tak. No, já už nejsem podruh, pane Poklasnej, já jsem teď boháč. Mě patří teď, však to jistě víte, v nový vsi 2 domy. Jeden na návsi s tím balkánem, kde zatím nebydlím, protože tam jsou ty krámy pronajatý. Zatím bydlím nahoře, na horním konci, v tom malým, ale zařízený ho mám elegantně. Do toho velkého si potom pořídím fortepiano. No zkrátka, myslím si, že my boháči bychom teď měli držet pohromadě. Že jo?
Tak co? Kdy přijdete? Na skleničku? Nebo na kafíčko? Co? Já počkám, až budete mít to fortepiano. Ale to nebude tak... Mějte se dobře, Špáto. A hlavně, ať vám ty peníze přinesou štěstí. Tak, pane Špáta. Tady mám. Nechcete si to pivečko vypít tam u mě, pane Špáta? Ale já vás ani neviděl, pane Jiříčka, že tady sedíte. Já se dávám skromně v koutku, pane Špáta. Sedávej, Jiříčko, v koutě, ty, co tě potřebují, najdou tě, prosím. No, já vás nepotřebuju, pane Jiříčka, já mám vlastních peněz jako cucku. Vědě. No, to je mi známo, to je mi známo. A taky je mi známo, že v jednom kuse zvelebujete svůj příbytek, takže denně nakupujete spoustu věcí. To jo, ale já na to mám. No, jistě, jistě. Ale třeba po něčem najednou zatoužíte, nebude se vám chtět jet napřed do banky, budete potřebovat peníze hned na dlaň. No, a já půjčuju na rozumnej úrok. Jenomže já si půjčovat nemusím. Tak se mějte. No, jak myslíte, ale bohatý lidi to tak dělají. Syn prostě koupil to nejlepší, co bylo k mání. Já mu pomáhala vybírat. A už je tady. No pojď, Toničku, pojď. Hosti už přišli. Kde pak je máme? Vítám vás, sousedí. Vaše bývalí sousedí, že ano. Pěkně vás vítám. Dobrý den, dobrý den. A kde pak zůstali ostatní? Ostatní nemohli. Museli na panský. Ano, tak... se přijdou podívat jindá, no. Na co tomu říkáte? Nádhera, pane Špáta. Jo. Jedním slovem nádhera. Pěkně jste si to dal do richtiku. Jen co je pravda, to vaše stavení tu sedí jako modřinka mezi vrabčákama. To jste řekl pěkně, hospodáři. A od vás takový uznání obzvlášť je těžší. Ale uznejte jak zvenku, tak taky uvnitř. No víte, já jsem na nějakou tu pětku nekoukal. Ku příkladu, tamto toaletní zrcadlo stálo celou stovku. A maminka má ve svým pokoji stejný. A já se před ním denně češu a oblíkám. Ne jako Bára, která se do něj vdiv nestydí podívat. A kde vůbec Baruška je? Poslala jsem jí s dětma ven. Ať lidi vidějí, jaký kočárek koupil syn Vojtíškovi. Ale ví, že jsme vás pozvali, tak se jistě brzo vrátí. Ta se asi změnila, co? No, ale vůbec ne, porád je to s ní těžký. Porád nemůže pochopit, že už nejsme ty Špátovi, co dřív. Teď, bejt na ní, tak si sem vzala to haraburní, co jsme nechali u vás, že Žulíku, sem do toho všeho. Teď si vezměte jenom ty skříně, ty jsou, jak to říkali maminko? Rezonační. No, ale v tom baráku s Balkánem, tam budeme mít přijímací salon. A víte, co tam pořídím? Fortepiano. Až budou... kluci větší, tak jim vezmu učitele neobyčejného na muziku. No, byli jste už v pokoji ostávacím? Nebyli. No. Tak pojďte. Pojďte se podívat. To tedy něco uvidíte. Pojďte, pojďte. Podívejte. Po takovém koberci se chodí jako po mechu. No volej, to není jako vratej něco. Někoho učí, ale tady sem se podívejte. No. Kolik pak byste řekli, že jsem dal za tuhle kredenci? No. Celých 140. A to nepočítám všechny ty serapatičky, ty figurky, ty karabinky a tohle. Ale posaďte se už do těch pohodlných copátek. A naše služka vám přinese kafíčko a bábov. Podávejte svačinu, Božka. Prosím, milost paní. No, žijete si, říká je, na vysoký noze. Božka je z Hořic. Bejvala tam v mocnom rodinách. Kam se na ní hrabou ty holky, co složej u šafáře nebo u poklasmy. Ale co stojíme, sousedí? Sedněte si pěkně. Tak. Tady se nemusíte žinírovat. No, co? Teda, to je... posezení, panečku, něco prvotřídního. No. A jste taky první, který tu s náma takhle sedí. I když je pravda, já jsem pozval poklasných,
nádvorníci a hajny. Jenže nepřišli. Panstvo. Ale je zatím jenom holá závist. Stejně, kdyby je hraměnka propustila, tak je po panstvu. Když to nás nikdo propustit nemůže. No teda ne, my žijeme z kapitálu. Ano. A to hraběcí úřednictvo nad náma ohrnuje nos jenom ze závisti a ze vzteku. Tak pojďte, Ruška. Nevůně. No, tak co jsem, hm? No. Tak. Už vám naleju, sousedi. Lidičky, ani nevíte, jak ráda vás vidím. Pacačko. Baruško. Hospodáře. No, požehnej pánu, jste už říkají jako soudeček. Ale pěkný soudeček, porád moc pěkný. Takhle jste byla venku, Báro? Ne, měla jsem přes sebe salup. Ono je tam už dost chladno. Salup, slyšíš to? Tak ona si vzala salup. Přestože jsme jí říkali, aby si vzala ten novej kabát a nový vodky. Já se v tomhle cítím líp. Stejně mám na sobě sami nový věci. Věci, které se Vojtičkovu kočárku a Toníčkovým sametovým šatičkám hodějí jako pěst na oko. Já vím, že šafář a poklasté koukali z okna, když jste šla po návsi. Já nebyla na návsi, paní mámo. Šla jsem ven do polí. Do polí? Tak ona si jde do polí, kde ji nikdo nevidí. No to si nás takhle v životě nevšimnou. Maminko, měli bychom nalívat kafičko, ale nám to v té konvici vystydne. Máš pravdu, Toníčku. Poslušte si, sousedi. Vy si sledněte ke mně, Baruško, pojďte. A? Jdou na chlup. Však taky všimněte se, jsou s třema závažíma. Nabízeli mě se dvěma. Jenomže ty bijou jenom celou, a to už je dneska pro mě málo. Je tady zima jak v psírně. Proč ta božka nezatopila? Řekla jsem jí, že stačí, když zatopí v ložnici. A proč? To, aby jsme ušetřili, nebo co? Ale ne. Já myslela, když se vrátím až večer. Nezlob se na mě, Toníku. Nezlob se na mě. Nerozčiluj mě v jednom kuse, já se na tebe nebudu zlobit. Jako ku příkladu, teď odpoledne v té pace. Já jsem mohl hampou z kůže vyskočit. Na tom přece není nic špatného, když se člověk zeptá, co které jídlo stojí. Žena novoveského špáty se na takovýhle věci neptá. A už vůbec si nevybírá jídla podle toho, jak jsou laciny. Nebo to, jak si obracela oči ke stropu, když já jsem poručil těm pánům od vedlejšího stolu víno, to se dělá. Vždyť si ty pány vůbec neznám. Ale oni znají mě. Uvědom si laskavě, že mě už tady v kraji kde kdo zná. A víš, že jsem boháč, že tudíž patřím k honorácii. Tak takhle chovat se přece nemůžeš. Toníku, to, že jsme zdědili peníze z nás, přece neudělalo docela jiný lidi. Jak to, že ne? Podívej se, ze mě to jinýho člověka udělalo, z mý maminky taky. Takže moje žena by se snad měla chovat podle toho. Toníku, promluvme si jednou sami. No prosím, prosím, poslouchám. Zajívali doby, kdy jsme ještě chodili na panský. Že jsme se spolu vo všem radívali. Že jsme si spolu rozuměli. No vidíš, a teď už si nerozumíme. Čím pak to asi je? No přemýšlej trochu. Já ti povím, čím to je. Protože jsi palice tvrdohlavá. V ničem mě nechceš poslouchat. V ničem mě nechceš víc vstříc, proto to je. Vždyť jenom kvůli tobě jsem si vzala dneska ten novej kabát, ty nový bod. No to mě ani nepřipomínej, novej kabát si vzala nový boty taky. A to už jsi nemohla vzít novej klobouk, abys ty mi mámě udělala aspoň jednou radost. Proboha, pochop to, to by se moje máma musela obrátit v hrobě. Baruško, s tebou už není normální řeč. Byla by, Toníku. A ne. Byla, jako bejvala dřív. Když jsme ještě měli spoustu starostí. Když jsme měli starosti, jenže teď už ty starosti nemáme. A ty dobře víš, že mít ani nebudeme, tak co, my jsme boháči. Já myslím, že i boháči mají myslet na zadní kolečka. Na jaký zadní kolečka? Co to zase, Baruško, mileš, prosím tě? Na jaký zadní kolečka? Třeba na to, aby se měli dobře i naše děti.
A oni se snad dobře nemají? Teď jo. Ale já bych si přála, aby se měli dobře i později, až budou velký. Toníku, proč každému z nich něco neupíšeš? Ženská, my máme 15 000 zlatých. Umíš si to vůbec představit, 15 000? Toníku, těch 15 000 už dávno nemáme. Ale nemáme, jak tohle to, že všecko tady přece prosím, nebylo já zadarmo. Co pak neumíš počítat? Já počítat umím. Já naštěstí počítat umím. Ale já nemusím. A taky nemusím poslouchat ty tvý jalový řeči. Já už toho mám pokrk, až na hlavu toho mám. Ty ještě někam jdeš? Jo, a ještě někam jdu, to spoznala. Ke zvonu. Ke zvonu, tak. Kam zas letěl? Do hospody. Vy jste ale dočista k ničemu. Ani mužskýho si neumíte udržet v domě. Tohle je jen obyčejná brinda. Ne takový kafičko, jaký se teď vaří u vás, Baruško. Ale mě zahřeje víc než to naše. To mi věřte, pacačko. Tady je mi líp. I u těch vyhaslejch kamen. Já vám rozumím. Víte, pacačko, my jsme nebyli s Toníkem nikdy sami. Co jsme se vzali porád je s náma paní máma. Nebe jsem u ní nikdy neměla. I tady jsem všelico zpřekousla. Ale chodívali jsme s Toníkem na práci. Tak jsem jenom po večerech musela poslouchat, jak se Toník špatně oženil. Když to teď... Teď jsme pohromadě celý dny. No, ona měla stará špátka vždycky kus spanštělosti v krvi. A teďka to do ní teprvá věl. Nasazuje na mě od božího rán. A špáta se vás nezastane. Ten? Darmo mluvit. Na mámu nedá dopustit, co řekne ona, to je pro něj svatý. No ale, Baruško, snad se vám přece jen žije líp než dřív. Vždyť máte služku. Spousty peněz. Pacačko, služku. Ta se musí v jednom kuse točit kolem paní mámy. Dneska s ní musela i na procházku s dětma. Na náves, toť se ví. Peníze. Pětky, desítky, stovky u nás tečou plnou struhou. Toník nosí v jednom kuse domů nový nákupy. Brože, náramky pro paní mámu, parádu pro sebe, všelijaký tretky do pokoje. Pro vás snad taky, Baruško, ne? Ale jo, spoustu věcí mi koupil. No vidíte, přece jen na vás porád pamatuje. Chce vás mít pěknou, nastrojenou. Chce, aby na mě nebylo vidět, že jsem z chudoby, pacačko. Porád musí každému dokazovat, jaký jsme teďka boháči. Proto v jednom kuse něco drahýho kupuje. Proto každý večer rozhazuje peníze u zvonu, v pace, v hořicích. Na mě samotný už mu vůbec nezáleží. Mě už nemá rád. Já mu to ani nemůžu mít za zlý. Já nejsem taková, jakou by teďka chtěla mít vedle sebe. Jenomže já taková být neumím, já. Já taková prostě být nemůžu. Prostě nemůžu. Já vás chápu, Baruško. Zatracený peníze nás úplně rozdělili. On je na ně pyšnej a já je proklínám. Pro něho už nic jiného než to bohatství nemá cenu. On se už ani na to maličky netěší, pacačko. To snad není možný, Baruško. To ne. Netěší. Já kvůli tomu kolikrát celý noci propláču. Nejvíc mě bolí, že táta mých dětí je už lidem
průsmích. Tak, co si dáte, pánové? Nebo pořád ještě čekáte na Špátu? No podejte, čekáme. Přece nebudeme sahat do vlastních šrajtoflí, než náš milý Špáta má dva domy. Jeden s Balkánem, druhý má kredenci. S karabinkama. A copátka, elegantní. Už jde! Už je tady! Už je tady! Doufám, že tam máte něco dobrýho. A to víte, že jo, to víte. A pan Špáta. Dobrý veliká čest spolek. Pro nás, pane dobrý Špáta. Večer. Dobrý den, pane Špáta, dobrý večer. Už se nám po vás pejskalo. Jo. Co budete dneska poroučet, pane Špáta, mám tam výbornou krkovičku. A nebo bych mohl udělat čerstvý řízečky. Já to nechám na vás. Krkovičku nebo ty řízečky si dám. Ne, tam asi prosím vás nedělejte škodu, nám stačí pivečko. Ale jo. Jaký pak copák? Já vás, pane mistře, zvu všecky na bohatou hostinu. Já si to můžu dovolit. No to jo, to jo. Že mám dva domy, to víte, ale jak je mám zařízený, to byste koukali. Jenom za kredenci jsem dal 140 zlatých. Ale to je paráda. I to, co mám v ní, víte? Karabinky pěkný, no prostě radost pohledět. Já když chci, tak uspořádám hostinu jako sám kníže Rohan. Tak pane hospodský, vám přineste ty řízečky. Služba. Teď nám dejte pivínku, aby se nám líp čekalo, co se díže, jo? A pak ním červený víno. No. Služba, pane. Já sem totiž rád chodím, protože tady je dobrá kuchyně. No od pána jako pan Špáta taková pochvala obzvlášť potěší. A víte, že mu to věřím. Na takovýho hosta netak nenatrefí. Já vím. Jistě jste zažil panstvo, přijde sem, dá si sklenku píva, žmoulá rohlík celý půl dne, ale roztahuje se hamba pohledět, jo. Ale já říkám, já když chci, tak to musí prostě fičet. Tak pane hospodský, běžte, přineste nám to a vy tady zatím kuste. No tak já jen abych pana Špátu neurazil. Takový doutníčky vám každý den někdo nenabídne. Děkuji, děkuji. Vemte si taky. Nezlobte se, pane Špáta, já zůstanu u svý faječky. No, jak je libo. Pane mistr, vám dám vydělat. Podrazíte mi ženě boty. A to mě bude potěšením. Potěšením, pane Špáta. No, já bych ji pravda mohl koupit nový, ale ona prej se jí v ní dobře chodí, že jsou pohodlný a já se jí nedivím teď, když běhá s tím outěžkem, že jo? Já bych ji na každý den mohl koupit nový boty. No, ale já tě pojedím. No, dobře, jinak si panička přijde. Pro mě to přece bude čest. Panička si nepřijde. Ty škrpáli vám přijde ze služebna. A promiňte, prosím vás, promiňte. Já na co já to hlupák myslím, že jo? To je u nás teď taková potíž. Pěkně si žijem, služebnou máme. Ale žena je hold ze sprostýho. A nehodí se do té domácnosti, tak jak ji teď vedem. Jenomže, to víte, člověk byl mladý. Ne, poslechnou maminku, kde pá. A dneska už je pozdě býka honit. No, škoda, že pan Špáta včas nepoznal moji dceru Pepi. Ona je ve Vídni, slouží tam a pohybuje se v sami Nobel společnosti. Ale teď se chystá na pár dní domů. Ano. Takže vám ji budu moci představit, pane Špáta. No, to musíte, to musíte. Budu se těšit. Já jsem o ní nevěděl, že máte dceru, vy jste zavěděli, co jste jí. Zatím aspoň do pívečku, pánové. Ve Vídni, to je úplně jiný svět. Na zdraví, tak. Pane Špáta. Ne. Na vaše zdraví. Ne. Na zdraví tady slečný dcerušky. Tak. Jak pak se jmenuje? Pepi. Pepička. Počkej, já ti pomůžu. Nemůžu jim omájet. Víš, kolik je hodin? No, co má být, no. Svlíkně se, jdi si lehnout. Thank you.
Nepij už, prosím tě, víš, že toho moc nesneseš. Já vím nejlíp, kolik toho snesu, chodí. To nesneseš. Tiše, ať neprobudíš děti. Čeký živý a... Ona tady... Bude říkat, kolik má vyprostního vína. Spínkej, Tomičko, spínkej. Ať mě se půjde. Moje maminka je stará osoba. Ať tam mě chápe, tam má pochopení. Pro mě radosti, tam mě nijak neomezuje. Tak si to jdi vypít do kuchyně. No vidíš to? No, hokej, ono mě. Já mám jej podivu a vy tady jsme teda kona nesli, že? Pane, já ti to sem to teda pít. To je ohromný. Ještě na půl kouká jako o funusu, píče u mě nejí. No, a teď ještě na půl okýbuje. Já tady nebudu. Já tady jdu dělat. Spínkej, Vojtišku. Spínkej, máma je u tebe. Tak tohle je moje milovaná dceruška Pepi. Zrovna přijela z Vídně. A tohle Pepi je pan Špáta, co jsem ti o něm psal. Já se hluboce kladím, Sešno. Přisedněte si k nám, pane Špáta. Jestli Sešna dovolí, tak rád. Poprosím vás o to, pane Špáta. To je pro mě veliká čest, Sešno. Dobrý večer. Co budete dneska poroučet, pane Špáta? No, pane hostinský, dneska na počest takové vzácné návštěvy z Vídně, něco obzvláště elegantního. No, prosím, samozřejmě. Ku příkladu, byla by tam kuřátka, nebo holoubátka? Holoubátka by být mohly, pane Špáta. Ráda holoubátka? No mám, pane Špáta, zbožňuji, ale jak já bych k tomu přišla, abyste... Ne, slečínko, to nesmíte odmítnout, to by se pan Špáta urazil. Pan Špáta je největší boháč v kraji, Pepi. Největší a nejštědřejší. Ale, no. Takže pro všechny holubátka a víno a nám nějakou extra lahvičku. Prosím, jenom radšte mít chvilenku strpení a proto vínečko musím dolů do sklepa. Ale no samozřejmě, ve společnosti takové krásné dámy, rád počkám, stejně, ještě není pozdě. Času dost, pane Špáta, my nespěcháme. Vy máte ale překrásné hodinky, pane Špáta. To jsou zlatý, celý zlatý. S kamenama, víte, já si teď potrpím na elegantní věci. Asi vám pan tatínek řekl, že žiju z kapitálu, takže já si teď můžu lecos dovolit. Co se mně líbí, to si koupím. No, to by vám mohl leckdo závidět, ale nezlobte se, pane Špáta, tady z toho bohatství moc nemáte. Já to pořád říkám, že vás je do nový psi škoda, pane Špáta. V takovým hnízdě, aby se pán jako vy ukousal nudou. Vy jste se měl přestěhovat do Vídně. Nebo aspoň někam do města. Taky mě to napadlo, slečno. Ale Baruška by mě... By mě Baruška nikam nešla. Baruška? To je moje paní, víte. Ale všichni vám řeknou, je to moc hodná ženská, jenomže se zprostí, jo? Víte? Nemá způsoby, protože já teď nejraději chodím všude sám. A není dost šik, řekl bych, pro mý dva domy a pro způsob života, který tam teď vedu. No ale... Co můžete dělat? To znáte, pozdě byka honit. To je mi vás líto, pane Prosím. Špáta, že je mi vás líto. Ano, ano, i mě. Ale kdybyste ji občas někam vyvez, aspoň do Hořic, zavět ji k modrýmu pávu, tak by získala větší rozhled. A dívala by se na věci úplně jináč. Já jedu do Hořic zítra s tatínkem, je tam posvícení. Ano, ano. Vidíte, úplně jsem zapomněl, v Hořicích je posvícení. Pojďte s námi, pane Špáta. No. Vaše paní by se tam mohla proskočit. Moje paní teď bude mít brzo jinčího skákání, pravda? A proto já nejradši jezdím sám. To je něco jiného, to s námi Arci nepojedete. Je. Já už jsem se tak těšila, jak se pobavíme. Ne, vy jste mě špatně rozuměla. Já teď jezdím všude nejradši sám, protože moje paní nemá správné způsoby, víte. Ale s takovou slečnou, jako jste vy, s tebou já pojedu třeba na kraj světa. Abyste mě nepřechválil, pane Špáta. Ale to ani není přece... To ani není dost možné, slyšno. No, takže jsme domluveni.
platí. No, tatínek najme kočár, tam se rozhodně vejdete. Ale to by bylo teda zbytečné slyšno. Můžeme jít spolu bričkou. Já vás povezu jako kníže Rohan a tatínek tam potom za náma přijde. Co? No, jestli tatínek souhlasí. Klidně jeď s panem Špátou, Pepi. Víš přece, že já jsem chtěl na to posvícení jenom kvůli tobě. No. Platí. Tak jste vyhrál, pane Špáta. Tak 200, 300, 400, 500 a 600. Tak ještě jednou. Nezlobte se, já jsem vás vytáhl z postele. To nic, pane Špáta, já jsem rád, že jsem vám zase jednou mohl posloužit. Děkuju, dobrou. Dobrou, dobrou. Děláš. Od čeho teda máme tu služku? Na neděli dává paní máma volno. Tak jste ji aspoň rozsvíť. Já vidím dost. Ty už zase někam jdeš? Jdu do Hořic. Na posvícení. Jo. To ti není ani líto těch dětí? A proč? Děcka mají všecko, co potřebují. Všecko až na tátu. Toho teď sotva zahlídnou. Domů se přijdeš jenom vyspat. A co bych tady asi dělal? Koukal furt na ten tvůj kyselý ksicht? To by sem zmizerábaná, ale vůbec nevyčer. Já se potřebuji holka trochu povyrazit. Aspoň dneska bys mohl zůstat doma. Proč dneska? Ale prosím tě, vyklopila z dvě, tak jaký pak štrach vyklopíš ti to třetí. Snídat nebudeš? Ne, už mě přešla chuť. Co burcujete, pana ženská? To byl Toník. Jede na posvícení. Na posvícení? Co tak bouchal dveřma? Že vy jste ho zase něčím dopálila, přiznejte se. Řekla jsem mu, aby... No, aby moc neutrácel. Co, to si dovedu představit. Až se vybrečíte, tak mě přineste do postele snídani. Už jich chystám, paní mámo. Potom by jsem ráda šla do kostela na raní. A děti zase, aby hlídala bába, co? I v neděli. Než se vrátím, děti se určitě nevzbudějí, paní mámo. To doufám. Paruško,
Co se jí to stalo? Duško, pojďte mi pomoct, paní mámo. Prosím vás, kdo to s ním v té bričce jel? Křančilovic Pepka, ta nestydatá coura z toho vídeňského veřejného domu. Otevřela oči. No, Baruško, Baruško. Ježišmarja, něco si udělal. Ne, to nic, to nic. Jenom mě, proboha, zaveďte do naší staré sedničky. A přichází moje hodinka. Tak to musíte honem domů, Baruško. Ne, tam já nechci, tam já nejsem doma. Vemte mě k vám k motra. Proboha, živí u nás, prosím, vemte mě k vám. Já ji tam odvedu a vyběžte pro babičku Dlabku. Tak. Děťátko se jí narodilo mrtvý. Ne. A co Baruška? Vůbec o sobě neví. Je celá rozpálená. Má strašnou horkost. Ale to by se měl zavolat doktor. Jel pro něho. Klabík. Pojezdní mu půjčil káru a koně. Kam pak? No k tý boběhlici báře samo sebou. Je prej v naší starý sednici. Jenže tam se nesmíš, Pátová. No to by bylo pěkný, abyste ji ještě podporoval, když nám dělá hambu. Puste mě! Jestli nechcete stát v chodbě, Špátová, tak pojďte dál. Ale k Barušce nemůžete. Pejt tady můj syn, tak byste se neopovážili stavět se na stranu tý tulačky. Nechá mi na krku tu svoji nezvedenou čelátku. Mlčte! Děťátko se jí narodilo mrtvý. Proč nerodila doma? Ona se u vás doma necítí, Špátová. Tak ona si ještě stěžuje. Puste mě, já ti řeknu, co já si o ní myslím, o tý žebrotě žebrácký. Máte to marný, Špátová. Barušce se nedostanete. Věřiďte, ať už mi nechodí na oči. Čemu se pořád tak smějete, Sešno Pepi? Vám, pane Špáta. Mně proč? Ano, vám. Když si vzpomenu, jak jste se tvářil dole v recepci, když nám dávali klíč od tohohle pokoje. Tak se vždycky rozesměju. Vy jste byl červený jako uvařený rak. No, totiž, Sešno Pepi, abyste rozuměla, já jsem nikdy nebyl v hotelu, teda takhle v hotelu, s dámou a... Ale nechcete, doufám, abych vám tohle věřila. Na mou duši, slečno Pepi, nikdava. Takovej pán jako vy,
Takovej bohatý a zkušený pán. Slečno Pepi, já nevím, jak mám to. A neříkejte mi pořád, slečno Pepi. A nevykejte mě. To nemůžu. Pro tebe jsem ty, tvoje Pepi, ty můj. Jak pak se vlastně jmenuješ? Antonín, slečno Pepi. Bez tý slečny, Antonín. Antonín. Za chviličku dostaneš odměnu za tenhle ten nádherný náhrdelník, za tenhle ten překrásný prsten. Až ti tu odměnu budu dávat, tak mě přece přitom nebudeš vyká. Vidžene. No, vidžene to nouši. Pepičko. Pepi, já. Já nevím, jak bych. Pomalu, ty můj siláku, pomalu. Přece si mě nechceš rozmačkat. Pepičko, já se s naštěstím zblázním. Pepi. Zázraky bohužel dělat neumím. Já vás zase odvezu, pane doktor. Dobře. A děkuji mi moc krát. Nemáte zač. Opravdu nemáte zač. Za mých mladých let, když umřela šestinedělka, neslí ke hrobu ženský. Samý ženský. Jedu domů. Domů? Co tam, prosím tě? No, už jsem tam 3 dny nebyl, maminka bude mít starost. A je, tak můj to nouši maminčin mazánek. Ale to ne. Je teda pravda, že si s maminkou rozumím, ale já se hned vrátím, ještě dneska se vrátím. Jenom jestli tady ještě budu, třeba ti zatím uteču. Co to povídáš, Pepičko? Takhle nesmíš ani mluvit. No. Pepičko. No jo, tak už je. Tak už jeďte, můj siláku. Pepičko, já už si život bez tebe neumím ani představit. No, slyšíš mě? No. Řekni něco, Pepičko. Ano, tak se brzo vrať. Maminko! To je to, že tě ta výdejská fife napustila aspoň na poře vlastní žady. To je Baruška. Ježiš.
Naši drahá Maruška, kdo nám vás nahradí? Co my si tady teď bez vás počneme, vy naše srdíčko milovaný? Maminko, vy na ně nic neházejte. Od vás by jí to tlačilo jako kamení. A vy taky na tu hlínu nesahejte. Pomlčte už a nechte jí spát. Ať má od vás pokoj a slupit. Řekla jsem, abyste mlčela. Chlapi, odveďte ji od toho hrobu. A jeho taky. Pepičko, víš mi, co pak se stalo? Pepi! Dobrý den. Kde je Pepi? Posaďte se, pane Špáta. Ne, napřed mi řekněte, kde je Pepi. Slyšel jsem, co vás postihlo, pane Špáta, upřímnou soustrast. Tím víc mě těší, že vaše první cesta po té smutné události vede za mou dcerou. Protože právě o tom si chci mluvit. No. Kde je? Nejdřív si promluvíme my dva, pane Špáta. Posaďte se na to. No, jen se posaďte. No, a o čem mít vás? Vy máte mou dceru rád, viďte. Však ona mě taky. To je všecko moc hezká věc, ale já jsem otec, víme? A nemůžu svý dítě jen tak beze všeho vyvdat, to se musí řádně rozvážit. No, vy jste hodný člověk. Pane Špáta, to všechna čest, ale... Poslechněte, pane Špáta, kolik pak peněz ještě máte? Proč se mě ptáte, Křančile? Vy to přece víte, mám 15 000, v Nový Vsi dva domy. A kolik pak máte na hotovosti, jako teď u sebe, myslím? Jo, tak, jako u sebe. Já mám peněz jako cucku, vždycky mám u sebe peněz jako cucku. Jenom se podívejte. No, tak to máme 100, 200... 10, 20, 80 zlatých. Víc toho není. Jak víc? Vy jste snad slyšel, ne? Mám 15 000, mám dva domy. Ne, pane Špáta, to všecko už nemáte. Tohle to je celý vaše jmění. Já jsem totiž byl
papace v knihách, víte? Pro celu jsem to udělal, to přece pochopíte. A tam jsem se dověděl, že vy už nemáte vůbec nic, pane Špáta. To byste mě rozesmál, člověče. Víte vy, že já žiju z kapitálu? Já žiju z kapitálu, z kterýho budu žít? Z kterýho už vůbec nic nezbylo, pane Špáta. Tak. Vy máte jenom dluhy. Obrovský dluhy, pane Špáta. No. A to se nepochlubil, že se si ještě chodil vypůjčovat od toho lichváře Jiříčky a že ten na vás uvalil exekuci, co? Co? Co jste to řekl, jakou exekuci? A člověče, než vaňte nesmyslí. Radši mě řekněte, když se vrátí Pepička. S ní já potřebuji mluvit. Nevrátí se, pane Špáta. Jak to? Nezlobte se, ale já vám ji nedám. Vám nezbývá nic jiného, než zase jít schodit na Mlad. Aby tam s váma chodila ještě moje Pepi, no tak to snad nemá zapotřebí, ne? Ve Vídni má pěkný místo. A tak tam zase předpolednem oděl. To není pravda. Ale je. Krančuje, to nemůže být pravda. Tady jsme si... A jestli to pravda je, tak to vám povídám. Já si do té Vídně po ní zajedu. Já si ji přivezu, Krančuje. Ale pamatujte si, pro vás jsou u nás dveře jednou pro vždycky zavřený na petlici, to počkejte, vám povídám. Počkejte, pane Špáta. Pár těch papírků si vemu na zaplacení účtu v tomhle hotelu. Jestli vám jde o tohle, vezměte si je všecky. Hubu si tím ucpěte. Já mám jiný peníze. Já mám peníze jako sám kníže Rohan. Vy hlade, hubu si tím ucpěte. Udlužte se tím. Tak, tady mě to podepište, paní Špátová. To se podívejme. To už zase zjedíme, nebo co? Tak, vy jste pašák, pane Špáta. Vy to teda umíte, jen co je pravda. Pán Bůh vás opatruje. I vás. Co tady chtěl? Ty lumpe, ty. Darebáku, darebácká zatracená. Všecko si propil, prožral. S děvkama probendil, teď tady něco zabavili, zapečetili, spíš mám je žebračka. Jaký zabavili, jaká žebračka? Teď mám 15 000, mám dva domy, co to blábolíte, prosím vás? Pravdou, pochop to konečně, pravdou. Ty seš většinu zád, než jsi byl dřív, nic ti tady už nechat. Jděte toho ječení, já na to nejsem zvědavý. Jděte! Kde jsou lidska? Můžeš ulíkut, krkavčí to. Stará udřená máma, to všecko nestačí. Služka odešla už včera, dobře poznala, co si zač. Co? Co jste říkala, maminko? Co já jsem zač? Co jste vy? Kdo mě v jednom kuse štval proti Barušce? Kdo chtěl mi všecko tohleto elegantní? Kdo chtěl mi dům a služku? Jo, vy! Já jsem tě tahala denně do butiky. Já jsem tě posílala za tou flundrou vídeňskou, za tou děvkou, za tou... Držte hubu, maminko, držte hubu. O Pepi se takhle nemluvte, vy to nevíte, já za ní teď jedu do Vídně, přivezu si ji sem a začnu s ní žít. Do teďka nevíš, tomu božáku, že to je coura, že to je flundra, že je to povětrná, že to... Maminko, mě po vás, to vám povídám. On už to žili, ta už ti nepatří. Nic ti tady nepatří, ty nuzáku. Ježiši,
Maminko! Jak jsi to nemohla dopustit? Maminko! Ježiš, já vám něco povím. Když to teda nemá patřit mě, tak nebude patřit nikomu. Já všechno... Napojte, to vám říká maminko! Maminko! Soničku! Sonič! Maminko! Dobrý den. Dobrý. No, tak co? Jak jste pořídila? Dobře. To jsou moc hodný lidi, ta Baruščina přízeň. Děcek se ujali ochotně. Jejich vlastní se už dávno rozletěli po světě. Tam je dneska zima. Děkuju, pěkně. To jsem ráda, že je o ty dva kloučky postaráno. Jen aby nezdědili tátovu povahu. Já myslím, že jsou spíš po Barušce. Teďka už se nemá jako kníže Rohan. Thank you.
tu bylo od začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta. Všechno už tu bylo navzdor teorii, ty jsi předčerejší, já už léta žij. Všechno už tu bylo na truc evoluci, pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v lázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla. Pro tebe nabít. Uděláme takovou smlouvu. My dva? No. Ty mě pustíš asi tak na půl hodiny za Šárkou a já za to na tebe nepodám falešnou stížnost, že biješ moje klienty. Souhlasíš? Ne, drahý parimajsne. Můžeš si stěžovat u prokurátora. A než ten rozhodne, tak tě zvu na příští středu k výslechu pana Borka. Borka. Tak moment. Chtěl bych tě upozornit, drahý Kolombo, že korespondence mezi obhájcem a obviněným nepodléhá tvé cenzuře. Uklidni se. Dostal jsem taky dopis. Šárka mě v něm žádá, abych jí umožnil návštěvu jistého Borka, až jí ho pan obhájce pošle. Ty víš, kde ho hledat? Ne. Ale vím, že dotyčná Šárka se chce mermomocí nechat zavřít. Jenom její obhájce i v tom, jak si pořád vadí. Sejdeme se ve středu, viď? Víš, co jsi? Já? Poručík Šivík, vyšetřovatel Vovo, 35 let, ženatý, dvě děti. Já mám radní, žena odpolední. No. Kdyby to nebyla urážka úřední osoby. Tak co? No? Tak ahoj. No proto. Ono nejde ani tak o to, jestli sem potřebujeme nebo nepotřebujeme koncipienta. Jako spíš o to, jestli potřebujeme právě toho, koho nám sem strkají. Pravidlo, že mladá krev je přínos, sice platí, ale ne vždycky. Podívejte, když divadlu chybí tenor, hledá ho vedení opery mezi lidmi, kteří umějí zpívat. My bychom měli hledat především mezi právníky. Já toho mladíka tak trochu znám a znám i jeho přímluvce. A mohu říct, že jako právník by se měl raději ucházet o místo v opeře, než u nás. Jak se rozhodneš, Davide? Nevím. Situace je tak složitá. Nechtěl bych nikomu ublížit. Ale ty jsi tady vedoucí, ne pěstoun. Ale soudruh šéf má pravdu. Situace je složitá. A jaký názor máte vy? No, principiálně řečeno... Tak ano nebo ne? V podstatě... Ještě celou situaci zvážíme. Přesně tak. Mám ještě soukromou žádost, David. Ano. Letos je festival cymbálové jako měsíc dřív. A dohodu ní na mě už odvezli cymbál. V pátek by potřeboval volno. Samozřejmě. Neměl bys to trpět, Davide. Všichni tihle muzikanti s cymbálem a housličkami jenom přiživují bujení alkoholismu. To jsem jednou 25. prosince potkal jednoho známého notoristu na nádraží ještě se stromečkem pod paží.
čtvrt hodiny mě vykládal o tom, jak ho vždycky po posezení u cymbálu bolí hlava. Jeho žena měla direkty jako chlap. Kolegové, mám na zítřek nařízena tři stání. Bohužel všechna na 10 hodin. Kdo mi může pomoci? Tak děkuji. Tam se ty dívky, cože v noci, se na ulici takhle vlní v bocích. Co když vás náhle kdo si skolí v trávě, řekla mi jen, no právě jo, říká mi, že má to ráda, jo, říká mi, že má to ráda, jo, říká mi, že má to ráda. Mě však kutná hřeje zádám, takže baby, nic toho nebude, takže baby, nic toho nebude, takže baby, nic toho nebude. Načež bude následovat obrovský, neskutečný, neskonalý potlesk a pak vystoupíte vy se svou autoškolou. Pojďte si to zkusit. A pořádně, ne jako posledně. Když jste hráli Kosmonauty, měl jsem pocit, že hrajete Sněhurku a sedm trpaslíků. Čeho biješ? Pane doktore. Nemám čas. Pane doktore, mějte chvilku strpení. Tak to už vůbec nemám. Právě jdu od soudu, oni mě rozvedli. Vy jste se rozvádět nechtěla? Ale ano, byl to můj návrh. Víte, on je doktor v nemocnici. Celou tu dobu mě podváděl se sestřičkami. Některé z nich mě potom doma brečeli v kuchyni. Jak vám mám pomoct? Já spěchám, paní. Oni mu nechali našeho Pepíka. Vy jsem špatná matka. Kdybyste věděl, pane doktor. Jen klid, to snad muselo mít nějaký důvod. Máte vy nějakou známost? Kolik je malému let? 8. Známost mám, ale až poslední 2 měsíce. Jenomže u soudu to všechno vypadalo úplně jinak. Všechny ty holky zapřeli málem i to, že pracují v nemocnici. Jedna z nich, se kterou to táhlo půl roku, tak ta se dokonce ptala, jestli má můj manžel pleš. Za to však úplně přesně věděli, že já se tahám s jiným mužským. No dobře, ale soud by vám nevzal chlapce jen proto, že máte známost a že se vám nepodařilo prokázat manželovu nevěru. To zase ti jeho příbuzní. Prý si horší matku nesem já nedovedu vůbec představit. Stalo se podle nich, že jednou, když pan doktor utíral nádobí, dostal ode mě facku, protože pomačkal utěrku. A on přitom vůbec nevěděl, že doma nějakou utěrku máme. Když někoho něco bolí, tak je za obvodák. Když někdo potřebuje právní ochranu, je za advokát. Obvodák, když zjistí, že je to něco vážného, pošle pacienta do nemocnice, ale ty nemáš kam poslat svého klienta. Ty musíš být obvodák a zároveň specialista. A když na to přijde, musíš provést i transplantaci srdce. Paní, já teď spěchám k jednomu výslechu. Mohla byste přijít v 1 hodinu, podáme odvolání. V 1 hodinu. Já musím pro Pepíka do Lidušky. Ale já si to nějak zařídím. Moc vám děkuji. Ahoj, mami. Ani se neptej. Už to snad ani dopadnout nemohlo. Ale sehnala jsem advokáta, přímo vedoucího. Mám k němu jít 1 hodinu odpoledne. Mami, prosím tě, vyzvedniš mě Pepíka. Zval jsem vás na 10, pane doktore. Vím. Obhájce má právo zúčastnit se výslechu, nikoli však povinnost. Dneska svého práva využívám od 10:20. Od 10:23. Tak, abychom se dostali k tomu, proč jsem vás sem vlastně zavolal, pane Borku. Asi před 4 rokem byla z místního zámku ukradena valná část sbírky renesančních šperků. To asi víte, jako tisíce jiných lidí. Jenomže mě zajímá, co o tom víte jaksi víc. Nic. Nic. Jenže já vám nevěřím. Zkuste si vzpomenout, co jste dělal té noci.
Můžu vám poskytnout celkem přesné informace. Na ten večer už jedno trestní stíhání mám. Moc si toho nepamatuju, ale někde tady musíte mít celý spis. Choval jsem se prý hlučně a tak mi vaši kolegové poskytli hotel na záchytce. Asi jsem se jich nějak slovně dotknul. To je sdělení obvinění. Takže bych snad mohl jít, ne? Docela mě těšilo. Počkat! Šárku znáte? Pracoval jste jako štukatér na zámku, ne? Jo, znám tu žabku. Dobře, pane Borku. No, pánové, co si budeme povídat? Znáte to, ne? Prázdniny, horký noci, manželka daleko. A pro tu holku to bylo všechno tak nový, že si člověk připadal jako druhej po Pánu Bohu. Víte, že chtěla, abyste ji navštívil? Jestli s ní chcete mluvit, můžeme ji nechat přivést. Ne, ne, není třeba. Já myslím, že náš vztah trval přesně tak dlouho, jak trvat měl. No, tak nic. Na 17 si zajděte pro svědečné a pak mi přijďte podepsat protokol. Prosím. Ne, ne, ne. Přes všechny tvé duševní pochody, jejichž si hluboce vážím, nemíním celý případ dál protahovat. Počkám si jenom, až mi daktyloskopové potvrdí, že ve vitrinách nejsou jiné otisky než její, a pozvu tě k závěrečnému matiné. Ty mě taky. Děkuji. Pane vrchní, dal bych si ještě jednu kolu, aby to soudruhu vedoucímu nebylo díky samotnému smutno. Můžeme? Hovězí polévku. Prosím. Taky hovězí. Mě taky. No tak já taky hovězí. Minulý týden si mě ustanovil v té dopravní nehodě. No a zítra vyšetřovatel zorganizoval rekonstrukci na silnici. Půl desáté. Ale Věra mě bude čekat v 9. No to už nešlo odříct. Teda ta rekonstrukce. Zařídíš to, věď? Věra? Minulý týden to byla Soňa. Jakube. Všechny ženské jsou nakonec stejné. To je právě to, že všechny jsou stejné až nakonec. Stejně je to nespravedlivé. Když jsem byla mladá a měla jsem co ukazovat, tak jsem se styděla jako čert. Dneska už se nestydím a zase nikdo nestojí o to, abych něco ukazovala. Tak to by se ti mohlo podařit přijít aspoň jednou za čas do práce. Zkus vysvětlit tady šéfovi, proč si dneska přišla zase o 3/4 hodiny později. Kdybys měla manžela, který chodí domů ve 3 ráno, tak by se ti to snad zdálo pochopitelnější. A vůbec, když bude chtít David moje vysvětlení, tak tomu nebude potřebovat tvoje prostřednictví. Karla to nemá doma lehké, víš o tom něco? Soudruhu vedoucí? Zapomněl jste si u oběda noviny. Nejsou moje. Nemohl bych se s vámi kousek sest? Radši ne. Samozřejmě. Počkej, nevíš nebo nechceš vědět? Jednou jsem málem prošvihl odvolání a taková věc se ti nestane jindy než v pátek večer. Kdybych to měl datlovat sám, tak to píšu do dneška. Tak jsem uprosil Karlu. Přivedla si caparty a do 10 do večera jsem jí diktoval. No to víš, že mě seřvala, ale zachránila mi pověst. A představ si, že ještě v sobotu ráno se přišla podívat do kanceláře, jestli jsem to odvolání nezapomněl poslat. Proč ta zpověď? Já jen, abys věděl, když někdy nevíš. Krab ti unesl kluka. Klid, chlapče, klid. Taky mi trvalo, než jsem objevil světlo v temnotách. Nesmíš všechno tak najednou. Ve vašem řemesle se zaplať pánu nevyznám, ale dám ti jednu radu. Člověk se naučí vládnout teprve tehdy, až dokáže sám sebe přesvědčit, že jeho příkazy jsou natolik dobré a potřebné,
aby je ostatní respektovali. Chce to jenom čas. Děkuju. Není zač. Paní Salejová, už jste volala do knihkupectví Gažarovi kvůli tomu novému Páralovi? Dobré jitro. Ne, ještě jsem se k tomu nedostala. Přejete si odložit? To je chyba. Nejdříve je třeba vyřídit si záležitosti soukromé, aby měl potom člověk klid na práci. Však já jsem si své soukromé záležitosti vyřídila. Prosila bych několik podpisů. Hlášení o vybraných dovolených. Návrh na rozdělení prémií jednotlivým pracovníkům. A ještě... A ještě několik dalších papírů, které by vám stejně nic neřekly. Jen to klidně podepište, čisto ani nemusíte. Paní Salejová, ze všech vlastností, které vám přičítám k dobru, mi nejvíce imponuje ta, že jste tady. Jistě. Na dotaz svého obhájce obžalovaný Michal Borek uvádí, že kritického dne, když se dopustil předmětné výtažnosti a hrubě urazil strážmistra Bradu, požil celkem 14 borovíček a asi 10-12 stupňových piv. Prosím, pane doktore, další otázky. Byl jste toho večera ovlivněn pouze alkoholem? No, bolely mě zuby, tak jsem si vzal pár prášků, teda Alnagonu. V průběhu vyšetřování byl vypracován znalecký posudek, který se mimo jiné zabývá i otázkou požitých léků. To vím, ale obžalovaný u vyšetřovatele vypovídal, že se mělo jednat o Algenu. Znalec uvádí, že jeho závěry lze vztáhnout i na ostatní analgetika. Konečně, jestli na tom bude obžalovaný trvat, můžeme to dnes odročit, tak příštímu líčení si znalce pozvat. To navrhujeme. Ale ne, ne, to není třeba, já s tím souhlasím. S čím? Nebudeme to protahovat. Jsem vinen a já to uznávám. Čekal tady na tebe celý večer. Nemohl tušit, že přijdeš až o půlnoci. Měl jsem hodně práce. Na ty papíry tady mi zbývají jenom večery. Táta přišel ráno v 7 a to už si byl zase pryč. Poslyš, byl jsi vůbec doma? Byl. Spala si jako zabitá, v ložnici otevřené okno, plný popelník, načatá láhev koňaku. Může mi stát zavolat sem? Asi to taky udělám. Těším se, ahoj. Je Bůh mejsné. Buď zdrav, Kolombo. Mám pro tebe jobovku. Na těch rozbitých vitrínách nalezly jenom otisky té tvojí Šárky, ale ty byly částečně setřeny. Pachatel zřejmě musel pracovat v rukavicích. Napadlo tvoji valectěnou detektivní hlavinku, že jediná Šárka by si na tuhle práci rukavice brát nemusela? Vitríny byly zapečetěné, takže nechtěla-li nechat otisky uvnitř. Ale uvnitř pod pečetěmi jste nenašli jediný otisk, tenhle důkaz neprokazuje vůbec nic. Musela mít rukavice. Začátkem příštího týdne vyšetřování končím, takže nazdar, velký šéf. Buď zdrav, velký detektíve. Cifrix tady je tak na poště. Prosím. Buď zdrav, Davide. Scháním tě už od včerejška. Ale já jsem byl doma. Mě přece nemusíš nic vysvětlovat. Jsme chlapi, ne? Poslyš, posílám tě tam nějakého Románka. Říkají mu Romy. Stala se mu nějaká lapálie. Podívej se, co by se s tím dalo dělat, aby z toho vyšel nějak bezstresně. Studuje prvním rokem medicínu, dost mi na to záleží. Slíbil jsem jeho otci, že se tomu budeš věnovat. Jistě, já se věnuji každému. Však mi rozumíš, ne? Rozumím. Co chceš? Jobovka. Právě jsem převzal zastoupení doktora Akrapa. Jo? Jo. Taky tě vždycky zarazí, jak bleskově se dokáže růžová láska změnit ve špinavý kanál? Taky. Prosím tě, vem to. Šéfe, z krajského sdružení už po třetí urgují zprávu o spotřebě elektřiny. Jakou zase zprávu? Vy o nějaké víte? A, jistě.
Mám já vůbec nějaká práva nebo jenom samé povinnosti? Na to jste se měl zeptat papínka. Šéf. Soudružko, my nebudeme čekat. My nemáme na čekání čas. Jistě. Pane doktore.